uvedení do úřadu zahájil liturgický průvod doprovázený zvukem zvonů. Jan Vokál před branami chrámu políbil kříž v rukou dosavadního administrátora Josefa Kajneka. Pak vstoupil poprvé do katedrály. Diecézi nový biskup symbolicky převzal ve chvíli, kdy mu Dominik Duka předal zlatou berlu. Jan Vokál se tak stal v pořadí 25. královéhradeckým biskupem. Hlavní takové poslání církve je evangelizace, čili šíření té radostné zvěsti. Slavnost sledovali stovky lidí přímo v chrámu, další na velkoplošné projekci na Velkém náměstí. V celé diecezi, to znamená v Královéhradeckém a Pardubickém kraji, je asi 300 tisíc věřících. Spíš očekávání, že je to někdo novej, kdo tu dlouho nebyl a že vlastně okusil kus světa, který by mohl své zkušenosti tady zavíst. Že bude se starat tedy i o další lidi, kteří ještě Boha nepoznali. Nový biskup teď chce postupně navštívit všechny farnosti. Začne ve svém rodném Hlinsku na Chrudimsku. Jan Dušek a Věra Hofmanová, RTA, Východní Čechy.